Pořád s nima, pojď, pojď. Hezký, a pojď, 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 jo? Thank you.
Pojď Adame, pojď. Pojď. Hezký, pojď a dáme, jo? Zkus si to dojezt, jo, pojď. Hezký Marťas, pojď. Pojď Kubo, pojď.
Pojďte, hop, zaber, zaber. Pojď, jsou to 4 vteřiny, tak pojď zabrat, jo, pojď. Pojď, Martias, pojď. Pojď,
Pojď to ještě zkusit, pojď. Pojď, pojď, nenakláněj hlavu a pojď, pojď. Pojď, Marťas, pojď. Pojď, Kubo, pojď, pojď. Pojď, Bořo, zaber, pojď, pojď. Pojď, Adame, pojď, pojď. Pojď, pojď, máš tam Bartiče, tak pojď. Pojď, Martias, pojď. Pojď, pojď. A pojď, Simu, pojď, pojď, pojď. Máš je kousíky, jdeme, jdeme, jdeme. Pojď, Martias, pojď. Pojď, Martias, pojď.